Ministr zemědělství Miroslav Toman je v podezření ze střetu zájmu. Ministerstvo vydalo před lety dokument, na jehož základě získal Tomanův otec pozemky za stovky milionů korun. V té době byl Miroslav Toman ministerským náměstkem. Natáčela Jana Neumannová. Tady vlastně máme ten pozemek, takže se na něj můžeme vypravit. Určitě. Tady je vlastně podél té silnice a pod tou silnicí takhle. Takže jdeme se brodit tady takhle? Jo, tady se musíme nějak dostat. Tak opatrně. Vlastně okolo všude teda vlastně je ta silnice. Takže na ten pozemek se vlastně člověk ani normálně nedostane? Ne, já myslím, že normálně se na něj dostat moc nedá. Takže jsme tady, co myslíte? Okolo 50 milionů korun. Má to tu cenu? Mě to trošku vyvolalo úsměv na tváři, protože ta cena nemůže být ani poloviční, ta cena nemůže být ani třetinová. Těžko se to určuje, protože položím otázku. Najděte mi člověka, který by si chtěl koupit pozemek, na který se ani nemůže dostat, kolem kterého pořád jezdí auta. Pozemek, na kterém stojíme, koupilo hlavní město Praha od firmy Xaverov, kterou vlastní otec ministra zemědělství Miroslava Tomana. Já jsem se vás chtěla jenom zeptat, jestli bych mohla k firmě Xaverov a k pozemkům firmy Xaverov. V reportáži ukážeme, jak firma Xaverov obchoduje s Prahou z pozemky. Popíšeme ale také cestu, jak se k pozemkům za podivných okolností dostala. Firmu Xaverov přitom z 80% vlastní otec ministra zemědělství Miroslava Tomana. Jeden z významných funkcionářů komunistické éry. Muž s mnoha konexemi. Předseda federální vlády Lubomír Štrougal předal dnes Praze federálnímu ministru zemědělství a výživy Miroslavu Tomanovi k 50. narozeninám řád práce. Miroslav Toman starší za toho režimu tak úhledně stoupal, řekněme přesto zemědělství, jako v té hierarchii, že nejdřív šéfoval nějaké okresní zemědělské správě v Kroměříži, pak se stal ministrem zemědělství České republiky a potom v několika letech před revolucí dělal československého ministra zemědělství. Prezident republiky uděluje medaili za zásluhy Miroslavu Tomanovi staršímu, bývalému ministrovi zemědělství, za zásluhy o stát v oblasti hospodářské. Dokázal ty svý syny posadit na správný místa a jejich prostřednictvím se pak rodina vrátila. Firmu Xaverov a další společnosti vede spolu s mladším synem Zdeňkem. Ten se proslavil svatbou a následným rozvodem s herečkou Kateřinou Brožovou. Druhý syn Miroslav byl v minulosti náměstkem, nyní je již podruhé ministrem zemědělství. Vracím se na barák, kde jsem působil. Kde působil můj otec. Firma Xaverov v uplynulých 20 letech získala za podivných okolností řadu lukrativních pozemků v Praze. Na některých stojí dopravní stavby a tak je hlavní město Praha potřebovalo. V mnoha případech je tedy vykoupilo. Pozemek, který je ale opravdu kolem dokola, doslova obehnaný silnicí. A je tady hrozný hluk, jak slyším. No, příšerný samozřejmě, kromě toho, že ty auta tady pořád většině případů stojí. Takže to je pozemek, lidově řečeno, zadarmo drahý. Tento pozemek je naprosto, dalo by se říct, až bezcenný. V podstatě není možnost tady postavit nic. Je naprosto nevyužitelný. Nevýhodný nákup pozemku za 54 milionů korun může vysvětlovat i fakt, že se město dostalo do úzkých. V době, kdy se silnice stavěla, totiž pozemky patřily státu. Xaverov je získal až později a po magistrátu začal vymáhat vysoké nájemné. Společnost Xaverov, to není jediný případ, vždycky využívala všechny možné kličky a tady zase vlastně, řekněme, nechci říkat vyhrožovali, ale říkali, že pokud jako nenajdeme nějakou společnou cenu, tak vlastně se budou s náma soudit o obohacení, že budou chtít nájemné a tak dále. Takže oni opravdu si za svými zájmy vždycky šli tvrdě. Podařilo se nám najít zhruba 20 smluv, které s firmami Miroslava Tomana staršího Praha uzavřela. Další pozemky koupilo i ředitelství silnic a dálnic. Celková cena je 250 milionů korun. Dobrý.
Dobrý den, tady Jana Neumannová z České televize. Já jsem chtěla poprosit, mohla bych mluvit s panem Tomanem? Jenom u kancelář teď. Jo, já jsem posílala nějakou prosbu o rozhovor, ale nedostala jsem žádnou odpověď. Došlo mu to? Přečetl si to? To já myslím, že ano, ale pokud nedal žádnou odpověď, tak asi nemá zájem. Jo, a mohli bychom třeba mluvit s někým z firmy jiným, kdo by nám dal rozhovor? Ne, určitě ne. Xaverov byl socialistický státní drůbežářský podnik, který měl po celé republice své závody. Xaverov u Prahy. Jedna z největších rychlovýkrmen brojlerů na světě. Vy jste pan Antes? Ano. To jsem. Dobrý den. Já jsem se o vás dozvěděla, že jste takový trochu místní kronikář. No tak 40 let. Xaverov má velikou historii. Bylo to pod jednou hlavičkou pražské drůbežářské závody. Pojměli závod na výrobu kuřat, závod na vlastně, kde dělali ty brojlery. Jo, pak byl závod, který vlastně to zpracovával, porážková linka a tohleto všechno. Jak tady byl nějak na návštěvě Chruščov, jo, tak ho tam taky právě vzali, protože to se akorát zrovna budovalo. To se akorát budovalo. To byl rok 58. V roce 1992 stát Xaverov privatizoval a v následujících 10 letech se dostal pod kontrolu Miroslava Tomana staršího. Po roce 2000 se začíná firma hlásit k rozsáhlým pozemkům. Tvrdí, že na těchto pozemcích Xaverov v minulosti hospodařil a že je tedy zprivatizoval. Se společností Xaverov vedl pozemkový fond České republiky 9 sporů o určení vlastnictví 31 pozemků. Tehdy se stala taková zvláštní věc, že stát jeden spor pravomocně vyhrál, další dva prvoinstančně, a přesto se z ničeho nic rozhodl, že uzavře smír, že už se dál soudit nebude a vlastně vyhoví té protistraně, že Xaverov ty pozemky dostane. Spory skončily smírem. Společnost Xaverov získala 29 pozemků a 2 pozemky zůstaly v majetku státního pozemkového úřadu. Klíčovým dokumentem ve sporu se přitom stalo prohlášení Ministerstva zemědělství z roku 2005. To paradoxně potvrzuje, že pozemky skutečně patří Xaverovu. Ministerstvo tehdy řídil Petr Zgarba, který sám proslul skandály s privatizovaným majetkem. Zajímavější ale ještě je, že v té době byl náměstkem ministra Miroslav Toman mladší. Můžete mi prosím jenom říct teda alespoň k tomu, jaké dokumenty vydalo k tomu ministerstvo zemědělství? Já nebudu komentovat. A za doby, kdy vy jste byl náměstkem, tak vydalo ministerstvo zemědělství dokument, na základě kterého potom byly pozemky firmě Xaverov přiřknuty. Já jsem je nevydal ten dokument. Ale vy jste byl náměstkem v té době. Jasně. Připomeňme tedy, že Xaverov prodal Praze pozemky za zhruba 250 milionů korun. Ty měl získat na základě privatizace. Musíme se tedy vrátit do 90. let a podívat se do starých dokumentů. Co vlastně Xaverovu patřilo? Je to napsáno v privatizačním projektu. Ptali jsme se ministerstva zemědělství. Odpověď jsme ale nedostali. Dochovala se prý totiž jenom kopie části privatizačního projektu. V roce 2002 byl totiž správní archiv zasažen povodní, která zničila značnou část uložených dokumentů. Privatizační projekt je uložený i na městském soudu. I zde jsme o něj požádali. Městský soud nám odpověděl, že naší žádosti nevyhovuje a že tedy nahlédnout do privatizačního projektu nemůžeme. Nakonec se nám podařilo projekt dohledat v archivu ministerstva financí. Jeho kopii jsme tak mohli ukázat odborníkům. Ty pozemky, o kterých mluvíte, o které se dneska probíhají spory, rozhodně nejsou součástí privatizačního projektu. Ani se o nich žádným způsobem nezmiňuje privatizační projekt, že by si na ně dělala společnost jakékoliv nároky. Abychom tomu rozuměli, pozemky, o které se Xaverov přihlásil a nyní je prodává státu zpět, součástí privatizačního projektu nebyly. Z předložených dokumentů je zcela zřejmé, že pověřená osoba, statutární orgán společnosti, potvrdil, že majetek, který je uveden v privatizačním projektu, je konečný a nejsou pochybnosti o tom, že by měl být nějaký další majetek součástí majetku té společnosti. Přesto se tyto pozemky nakonec do majetku firmy Xaverov dostaly.
Cest bylo několik. V některých případech ani neprobíhal soud. V jiných se stát soudil. Jak? Na to se nyní podíváme u jednoho konkrétního případu. Podařilo se nám získat záznam z jednání, který ukazuje, že zástupkyně státu místo bitvy o pozemky prohlásila, že uznává dokument, o kterém jsme vám již říkali. Právní zástupkyně prvního žalovaného uvádí, že pokud jde o platnost souhlasného prohlášení, nesporuje jeho platnost. Jak víme, dokument připravilo ministerstvo zemědělství v době, kdy na něm byl náměstkem Miroslav Toman. Podle něj Xaverovu 100milionové pozemky patří. Stát tehdy zastupovala advokátní kancelář Petry Buskové, bývalé sociálně demokratické političky, která již v té době byla advokátkou. Já jako advokát samozřejmě nemůžu uvádět žádné skutečnosti, které se týkaly mýho klienta. Zdá se, že stát rezignoval na to bojovat o ty pozemky a dokládat nepravost, respektive neplatnost toho vyjádření, které bylo učiněno. V jiných případech se stát soudil až dokonce do nejvyšších soudů, ústavních soudů a podobně. Nechával to. Skutečně vždycky se snažil ty pozemky uhájit. V tomhle případě ale ne. Průběh sporu se však nelíbil jinému sociálně demokratickému ministrovi, Janu Mládkovi. Dnes se již sice o sporu nechce bavit. Nám se ale podařilo získat jeho dopis, který adresoval přímo k Xaverovu. Uvádí v něm, že podle jeho názoru nemá firma na lukrativní pozemky nárok. Co tedy vlastně tenhle ten dokument, který máme k dispozici, který vlastně nám o tom problému říká? Je to docela podrobný dopis ministra zemědělství, který odmítá nároky Xaverova a vysvětluje i důvody proč. Říká, že prostě je považuje ministerstvo za bezpředmětné. Jednoznačně deklaruje to, že nesouhlasí s jakýmkoliv plněním ve prospěch společnosti Xaverov, nesouhlasí s tím, aby jakékoliv pozemky, které nebyly přímo uvedeny v privatizačním projektu, byly majetkem společnosti Xaverov. Tady mám ještě jeden dokument, který vydal potom pan ministr Mládek. A to první vyjádření můžu vás toho poprosit, ministerstva. Já to fakt nebudu komentovat. Xaverov nakonec od státu získal celou řadu pozemků v lukrativních částech Prahy. Státu je zpět prodal, jak již jsme řekli, za zhruba 250 milionů korun. O další pozemky se Xaverov ale ještě soudí. Řekl jsem, že se k tomu nebudu vyjadřovat. Děkuju.